Já teda se omlouvám pořadatelům, jinak děkuji za pozvání, jinak se omlouvám, protože tu prezentaci jsem pořád přemýšlel, jak ji pojmout, protože v mém věku vykládat vám příběh je hodně obtížné. Proto jsem tu prezentaci dodělával až dnes ve vlaku kolem 5. hodiny, tak se omlouvám pořadatelům, protože jsem způsobil trošičku tlaky na ně. Proč si myslím, že na druhou stranu je ten každý příběh důležitý? A používám často citát od Hermana Hesse, který nám vlastně říká, že každý člověk je svým způsobem výjimečný, každý člověk je jedinečný. A tento citát nebo tento úryvek hodně používám, když mluvím o individualizované, diferencované výuce vzdělávání, tak jsem si ho obrátil na sebe a říkám vlastně proč ne, a tu výzvu je dobré vlastně přijmout. Na druhou stranu, když jsem se o tom zamýšlel, tak jsem zjistil, že ten vlastně příběh nemůže sám o sobě fungovat. Pokud nejsou vhodné prostředí, nebo i to může samozřejmě fungovat, ale pokud by neměl kolem se vhodné prostředí a vhodné lidi, a jsem velice rád, že mnoho těch lidí je tady právě kolem mě, asi bych nejvíce vlastně zmínil v tomhle tom okamžiku Vítka Berana, který tam jsem rád, že tady vlastně je a nezbytně do toho příběhu zapadá, stejně jako řada ostatních, tak bych tady asi nebyl. Tady, co bych chtěl ukázat, budou tam pár nějaké fotky, nějaké věty. Vás bych uprosil o to, abyste ty věty zkusili vnímat z hlediska vzdělávání. To znamená, já budu vykládat nějakou svou individualizovanou cestu, potom se dostanu i do školy do Debína a ty věty vám budu zkoušet nějakým způsobem popsat, ale pokoušete si to možná i sami. Když jsem začal cestovat zhruba, když mi bylo 19 let, tak jsem začal jezdit hodně na Sibiř a do dalších vlastně krajů a hlavně takový, co mě vedlo a co mě vydrželo dodnes, že nemá smysl před tou cestou číst, ale až po ní často. A to z toho důvodu, když to vezmu do výuky, do třídy, tak bych chtěl, aby v každé vlastně hodině bylo nějaké objevování, nějaké zvídání, aby vždycky ta hodina byla nějakým způsobem otevřená a nebylo to dané, že se budeme učit to, co je vybádáno, to, co vlastně známe, ale aby každá hodina nám umožňovala nový objevování. Postupně jsem to různě střídal, dostával jsem se, chvílku jsem byl v Laosu, potom jsem šel do Číny, potom do Kyrgyzstánu, do Dagestánu, postupně jsem se zase vracel na Sibiř a jsem zjistil, a proto jsem použil Woody Allena, že vlastně objevuji pořád, hrozně mě to baví, je to příjemný stopovat, poznávat lidi. Na druhou stranu potřebuji se zastavit, protože hodně toho jsem viděl, hodně to znám, ale nepoužívám to, nejsem schopen to použít na jednom místě. Tak jsem vedl k tomu, že jsem se potřeboval zastavit. A řekl jsem si, a teď vlastně dost, a zkusím vlastně to použít na místě, to znamená v nějakém komunitním procesu. Dneska je to škola, dřív to byly jiné komunity, a tak jsem se zastavil. K tomu zastavení dneska zmíním ještě jednu osobu, mě velice pomohl pan docent Hinek z Přírodovědecké fakulty, protože asi to znáte, když někdo jezdí na obhajoby diplomových prací, já jsem psal diplomovou práci o Sibiři, tak k nám do Liberce přijel Hlavoun z Brna, ten Hlavoun byl pan docent, a rozmetal mě tu práci. A já jsem ve své mladické nerozvážnosti se s ním hájel, handrkoval a to nás hrozně zblížilo. Protože potom, když jsem šel po roce, jsem mu oslovil, že bych rád u něho dělal vlastně doktorát, což on rád vlastně přijal. A tak jsem se dostal na výzkum ostrova do Kaspického moře a bylo dobrý, že jsem to téma mohl zvolit sám. A podstatný pro mě bylo, že jsem pochopil zase další perspektivu. A ta perspektiva je, že to, co je viděné, co vlastně vidíme, není až tak důležité. Důležité, co je skryto v té komunitě, co je skryto vlastně v těch dětech, v té třídě, v těch rodinách. A tady to bylo o to vlastně pro mě důležitější, protože jsem pracoval v komunitě ilegálních lovců jeseterových ryb, což je vlastně takový, potom dál je to vlastně mafie a další věci a pašuje se to různě do Evropy. A tady, pokud jsem to chtěl dělat, a chtěl jsem nastavit nějaký trvalý udržitelný procesy v té komunitě, tak jednak jsem musel mít si vybudovat postavení a jednak jsem samozřejmě musel být součástí těch skrytých režimů, což mi otevřelo velice oči. Ta výzkumná metodologie, což je tady jeden slide, to vůbec nemusíte vlastně číst, podstatný, proč to říkám, že se mi podařilo po nějaké době udělat takový ten most a ty věci, které jsem si vyzkoušel tam, aplikuji vlastně v český poměrek, což je vlastně nezbytné. Jinak když to kdyby takhle nefungovalo, tak to vlastně bylo celý zbytečné. Budou tady pár takových věd, které hodně utváří a hodně o nich přemýšlím. Ta první věc je o tom, že proces jako cíl. Pro mě osobně, proto je mi blízká dynamická diagnostika, ten cíl, ta nějaká uvozovka, známka nebo něco to na konci, pro mě až tak důležitý není. Důležitý je vlastně proces, který mě vede třeba k chybě. A nebo který mě vede třeba k správnému výsledku, ale základ je vlastně ten proces, nikoliv ten cíl. Ten cíl je pro mě druhotný a měl by být pro nás druhotný.
Potom rozeznat důležitost, nezbytnost. Nebudu to příliš komentovat, snad jenom v jednou větou. Já, stejně jako řada učitelů, a zejména možná učitelské profese to převládá, že si dáváme jednu prioritu, druhou prioritu, třetí prioritu, čtvrtou prioritu, až zjistíme, že žádná priorita není už prioritou. Tak hodně vlastně věci zjednodušovat, hodně ty věci stabilizovat a snažit se směřovat pořád možná někam dál, ale o tom přemýšlet. A důležité, když dneska jsem tady z pohledu vedoucího pracovníka, dělám ředitele základní školy Deblín a mateřské školky mám pod sebou spolu s kolegy zhruba vlastně pátý rok, tak jsem si uvědomil stejně jak v té komunitě na tom ostrově, že je velice důležité vstoupit do těch mocenských kruhů a mít vlastně na ně svým způsobem vliv. To znamená, že každý vedoucí pracovník, ať je na jakékoliv úrovni, vždycky polarizuje společnost. A jinak to ani být nemůže. A když někdo vlastně říká, že vlastně to tak není, tak je někde chyba. Pochopit strukturu, která vede v systém, to je myšlenou v tím, a kdybych to předložil vlastně do třídy, do jednotlivých tříd, tak často, nebo do třídy, nebo do zborovny, často jsme odděleni těmi našimi předměty, že vlastně přemýšlím tím naším předmětem, ale už nevidíme vlastně ten celek. Ale naše činnost by měla být vždycky s ohledem na ten celek. A musí tak být vnímáno, musí tam tak být vedeno. Tady poslední, možná jeden z posledních věk této části, pochopit odlišnosti, které vedou k rozvoji i destrukci. A tady je jenom ukázka, jenom místo na ostrově, kde se jeseterové ryby zabíjí a potom, aby se tam nedostaly bezpečnostní složky. Do toho tam vlastně vstupují piráti a další věci, tak je to taky bouřlivé někdy prostředí. A na druhou stranu, i v tomhle bouřlivém prostředí, to je nastavit vlastně nějaký systém, nějaká věc, která to vede dál a může se to změnit. Takže to je to otázka. Všechno, co je i ve školách, si myslíme ve třídách neřešitelné, tak vždycky ta změna je a není až tak daleko. No a jedny z posledních, které ještě pochopí proměnlivost našeho snažení, to znamená všechno nějakým způsobem děláme, někdy si myslíme, že už jsme teďka třeba tu školu nějakým způsobem vybudovali. A jakmile se to myslíme, tak vždycky do toho vzejde další proměna, která nám to úplně změní. Tak když jsem dal třeba ty oprázky, tak řeší se ta komunita, na druhou stranu vstoupí Kaspické moře, který má svý periody, ostrov to z velké části zaplaví a ono se to vyřeší samo, nebo do toho vstoupí tady medúzka, která se tam dostala, uvozovka medúzka, která se dostala z Černého moře a de facto se dostává do žáber jeseterových ryb a může ta populace vymřít úplně jiným způsobem. Takže nemyslel jsem to tak, že tu situaci neřešit, a myslel jsem to tím, že si uvědomovat, jak ty věci jsou proměnlivé. A poslední věc, která je pro mě podstatná velice, a to je snaha tvořit podpůrné mechanismy na všech úrovních. A ty podpůrné mechanismy nám snižují tu nejistotu. To znamená, ať je to ve třídě, ať je to s rodiči, s komunitou, s kantory, vždycky vlastně podpůrné mechanismy, a to je i ta moje role jako ředitele, jako z nějakého vedoucího pracovníka. Tady bych jenom poprosil, berte to v úvozovkách všechno, ale ta prostřední věta mě to asi hodně vystihuje, protože to bylo kdysi dávno takový halo moment, kdy jsem pochopil, že velký rozdíl mezi tím, co vím, a o tom, co vím, přemýšlím. Dál bych to asi nechtěl rozvádět, ale možná ještě popíšu tady ty tři snímky. To je už první fotka z Deblína, kdy se díváte z okna 6. třídy. A když jsem tam měl jeden z workshopů, tak jsem se ptal pedagogů, ředitelů, co vlastně z okna vidí. Často zaznívá, že tam vidí les, louku, cestu, po které vlastně přijeli, ale v současné době se na to zkouším dívat a zkouším vlastně nabádat je vlastně kolegy a společně na to pracujeme, že tam kromě toho je řada dalších perspektiv. To dám příklad, že třeba to je jediná cesta mezi Tičnou a Velkou Bíteší, ta hlavní, po které šly všechny armády, co tady procházely. Nebo když se podíváte na ty pole, tak tam vidíme procesy, které byly jako kolektivizace. Nebo kolem těch stromů je cyklostezka Evropská unie, takže opravdu se na to věci můžeme dělat z různých pohledů. Nebo tahle oblast, kdyby tady byl vášnivý geolog, tak zjistí, že před mnoho miliony lety Deblín byl v oblasti tropů. A ještě do ty zmínky tam vlastně najdeme. Takže dívat se po ten povrch, nespokojit se s tím, co jenom jde vidět a nejde dál. No a velice mě v tomto ohledu ovlivnil Peter Senge. No, někdo říká, že se čte Peter Senge, tak kdyby tady někdo měl jiný názor, tak ho rád uslyším, že o tom někdy dohadujeme. Tady lineární myšlení, v tom jsme zabili všichni. A my musíme mít kolem sebe prostor, kolem sebe lidi, kteří nám ho budou narušovat a hlavně mít dostatečnou sebereflexi na sebe. Když tady použiju tady tu větu, dole vyrůstali jsme na lineárních způsobů změn, je to myšlení tím způsobem, že opravdu zvlášť generace mých rodičů, když vyrůstala, tak vyrůstala s tím, že něco vystuduje, bude vlastně pracovat. A vlastně ta práce jim umožňuje celoživotní, bez nějakého dalšího vzdělávání, to tam nebylo až tak nutné. Dneska je vlastně učitel jeden ze zdrojů,
jeden ze zdrojů. A ten zdroj si tam dáváme my. Pokud jeden bude učitel pouze jeden ze zdrojů, tak samozřejmě svoji budoucnost nemá, protože to je velký, velmi drahý zdroj. Ale pokud naše kompetence se budou přesouvat směrem k směrem vedení, k směrem takovým tomu průvodcovství, ale jiným způsobem, než je to teďka ještě často myšleno, tak potom máme nezastupitelnou roli. V rychlosti bych vás provedl jenom, co tady vlastně, protože to dávám vlastně na sebe a hodně s tím pracujem ve zborovně. A první věc, co tam je, jsem to, co dělám, tak je snaha vlastně uvědomit si, a to je právě vedoucí jako pracovníci by na to měli hodně vlastně dbát, a to je snaha, abychom si uvědomili, že každý zodpovídá za ten celek, to znamená má tu zodpovědnost, že to není tak, že jsi dobrý češtinář, dobrá matikářka, ale vždycky to musí být k tomu celku, k té odpovědnosti ten systém a k tomu musíme vést především my. Nepřítelé mezi námi, my jsme strůjcem svých problémů. To znamená, když někdy vlastně řešíte to asi všichni, že problém s dítětem, problém s rodiči, tak prvořadě, co pro ten problém já můžu udělat a co jsem vlastně způsobil, kde vlastně vznikl. Takže základ je v nás, nikoli nepřítel, někde za branami a nebo podobně. Fixace na události, tak často řešíme ty věci tak, že se učíme pracovat přímo vlastně, co teďka vlastně za problém. To znamená, řešíme nějaký symptom, nikoli v tu podstatu. Často se naučíme dělat to, že ty události, které vlastně nastávají, my jsme schopni předjímat, že už nastane. A když pokud nevidíme vlastně tu strukturu, tak dostaneme se do bodu dalšího a to je podobenství té uvařené žábě a to znamená, že dlouhodobě ta organizace padne, není schopná se rozvíjet. Jak Peter Senge vlastně říká, tak takové větší korporace přežívají zhruba 40 let a potom ztrácí vůbec nějakou možnost se učit, protože nejsou toho schopni. Myslím si, že české školství na to 40 roků určitě nemá. Klamná představa o učení ze zkušenosti, to bych spíš hodně apeloval na dnes, protože dřív to přece jenom bylo, jak jsem říkal, ten generální koncept, že ty rodiče vystudovali i do jisté míry já, budeme mít celý život o jednu profesi, tak dneska je to daný tak, že my vlastně máme to prvňáčka, dejme tomu, a my nevíme, v jakým vlastně světě bude žít. Takže my se nemůžeme učit o horizont učení, protože ho nevidíme. Na druhou stranu, pokud my se budeme snažit touto formou třeba přemýšlet, tak jsme schopni ho připravit tak, aby v tom světě byl možná úspěšný, možná měl radost, jak řekla pán profesor, a rozhodně musíme se o to snažit, ale musíme si to uvědomovat. No to už jsme u nás ve škole, jsme s rodiči budovali šatny, dělali rekonstrukci. Ten vrchní citát, mojí snahou je, a jsem rád, že tady i paní zástupkyně, je snaha, aby jsme všichni společně budovali opravdu katedrálu. To znamená, abychom všichni si byli vědomi, že to stojí na nás. Že my nejsme, každý vlastně nosí kamen a nevidí ten celek, nevidí ten výsledek, ale že my jsme ty, kteří vlastně to budují a my jsme za to hrdí, že to budujeme a jsme hrdí za to, že to s námi budou žáci a komunita, i když to nikdy nejde, tak jak bychom si představovali. A ten spodní věc, která mě někdy zaráží, že když se někdy vlastně zeptám na různých školách, jaká je jejich vize, tak buď to jsou velice obecné věci, a nebo ta vize není vlastně nějakým způsobem ani vyřčena, i když materiály existuje. A tady bych řekl jednu důležitou věc, že smyslem školy je prvořadě vize. A ta vize by měla být dneska komunitní, to znamená, měli by se na ní podílet veškerý ty lidé, kteří do toho vzdělání vstupují. Učební plán to už je nějaká věc procesionální. Tak tady bych to prošel velice rychle. Jednou bych možná zastavil tady dole u toho, kdy tady je zmíněny, že můžete mít ve sboru, když to vezmu na učitele, můžeme ve sběru lidé, kteří individuálně budou mít IQ 120. Na druhou IQ kolektivní může být 63. Takže to je vlastně, o čem jsem velice vlastně povídal. Často nemáme problém s personálním mistrovstvím. To znamená, jsme opravdu výborní vlastně matikáři třeba. Ale máme problém změnit ty své zažité věci. A máme problém je společně vlastně sdílet. Můžu říct, že já osobně jsem tím velice bojoval, protože jsem jednu dobu si říkal, tak když jsem začínal, tak moje vize je přece vlastně dobrá, teď ji sdílí tři lidi a je to přece fajn a oni nezdílí, tak co jako, proč, pojďte, sdílejte ji, ale dneska to vnímám úplně jinak a snažíme se v tom hodně, hodně pracovat. Nazval jsem to práci nebo cestou k nové škole, protože ta škola, jak tady bylo zmíněno i u kolegy, tak prošlo radikální vlastně změnou. Změnilo se vnímání dětí, že my jsme tam kvůli dětem, nikoli vlastně kvůli svému pohodlí. Dneska ta škola za těch 5 roků nám přibylo asi 100 dětí, rozšířili se Párovoz o dalších asi 5 obcí a jsme opravdu školou pro všechny. To znamená často vlastně v okolních vesnic, kde jsou děti, kterými si ve školách
běžného typu neumí poradit, tak my je vlastně přijímáme a snažíme se jim vlastně nabídnout to, co jim vlastně nebylo nějakým způsobem pro mě neznámým, nabídnout to jinde. A tady jedna taková důležitá věc, kterou jsme kdysi vlastně ve zborovně řešili, a to je, když jsme řešili, co, bude, co potřebujete k tomu, abyste se jako kantor cítil vlastně příjemně. A tady jsou některé ty odpovědi, že potřebujete nějaký bezpečný sdílecí prostor, osobní čas, nějakou otevřenost, rovnoprávnost, ale už jsme měli třeba problém si říct, to nám došlo vlastně většina kolegům až později, že to stejný chce každý dítě. Když mám třeba 45 prvňáčků, že to stejný chce každý dítě. Ne vždycky to jde, ale musíme se snažit tímto způsobem o tom přemýšlet. Zkušenost tamhle nahoře vlastně vidíte takový komunitní model, z toho vychází i logo teda naší školy, to dítě. Je uprostřed to černé, teda shodou okolností tady vyšlo jako černé, tak to tak není myšleno. To dítě uprostřed z tohohle modelu se mluví ne o žákovi, ale o dítěti, protože když mluvíte o dítěti, máte jiný emocionální vztah, takže se používá často vlastně dítě. Řekl bych v tomhle ohledu jedinou věc, a to je ta věta dole, že škola nesmí být determinantem úspěchu či neúspěchu dítěte. To je hodně vlastně proklamace finského školství, já to sdělím podobně, protože když se podívám sem na sebe, hraniční dyslektik, hraniční dysgrafik, kdybych neměl za sebou rodiče, tak moje budoucnost dle školy byla vlastně učňák. Učňák, že to je moje maximum, můj vlastně strop a dál se vlastně nemůžu, ale díky tomu, že za mnou byla ta podpora rodiny. A o to silněji si to uvědomu, to, co vlastně dělám. Že dneska ta rodina nemůže být determinantem a ani takhle nelze vlastně přemýšlet. Protože se chvíli čas, tak tady ty věci orientace na dítě, myslím si, že nám je to všem poměrně zřejmě jasné, jde nám hlavně o ten individuální pokrok, aby jsme individuální pokrok dokázali nějakým způsobem, nechci říct vlastně měřit, ale dokázali sledovat, vytvářet podpůrný systém, ono, berte to tady takovej všeho, něco tady v tom podpůrném systému je, ale podpůrný systém pro děti často není pro nás problém. Podpůrný systém, ale pro rodiče, pro komunitu, to nám často dělá problém, protože nejsme schopni přesáhnout tu naši školu, tu naši budovu, i když ji můžeme otevřít jakkoliv. Takže jsem rád, že se nám podařilo vytvořit třeba komunitní rada, kde i tohle se může nastavovat i tyto témata. Tady, když to potom funguje do jisté míry, tak jsme schopni nečekat na dotace, ale dělat si věci sami, jak to kdysi možná bývalo, takový ty nechvalně známý, spíše donucovací akce Z. Tak u nás je to, že to chceme, tak jsme si vybudovali šatny, postavili jsme si další školku, a protože jsme usoudili, že to je dobré a že bychom bylo dobré, abychom se do toho zapojili a nečekali na nějaké dotace, které jsou do jisté míry velice omezující. Poslední tři slajdy. Pokud se nám tímto způsobem daří a jsme nějakým způsobem se dostáváme do té fáze, že už můžeme přemýšlet, jak to bude ve 21. století. Pokud ale ta škola nemá nějakou vizi, neví vlastně, jakým směrem se chce ubírat, tak je to velice vlastně nebezpečné, protože vzniká, jak už jsem říkal, mnoho vlastně priorit a nic z toho není. Takže tady jsou některé věci, které třeba je pro nás v současné době velice těžko pochopitelné, ku příkladu to, že se budeme muset učit ty věci a že budeme potřebovat. Že dneska je snaha pořád ještě mít ty znalosti dopředu a ono je třeba někdy budeme potřebovat. Dneska to bývá vlastně, bude v budoucnu to bývá nejspíše naopak. Stejně jako těžko se bude učit, i když dneska třeba australský, novozélandský kurikulum na tom pracuje, jak třeba naučit děti správnému rozhodování, jak na to jít. Bohužel ne všechny vlastně věci, které řešíme, vždy jsou vlastně systémové, protože my se můžeme řešit kompetence, můžeme se snažit vlastně řešit tady ty měkký věci, i když vždycky z ohledu na ty znalosti, protože znalosti tam vždycky ten rámec znalosti je. Na druhou stranu, pokud nás systém bude motivovat k tomu, abychom testovali, tak vždycky tam nějaké omezení vlastně bude a záleží, jakou cestou bychom se chtěli vydat, ale to záleží hlavně na nás vlastně všech, ne pouze na pár organizací. A tady jsem teda ještě dal takový asi předposlední slide. Jednak, že bych vás chtěl požádat, jestli budete chtít spolupracovat, tak ten EduSpace Festival zhruba za měsíc můžete najít stránky, kde připravujeme takový festival vzdělávání, bude to teda v Brně. A základem toho je, že se snažíme propojit všechny vlastně subjekty, co tam jsou. A víte sami, že ne vždycky ty, s kterými potřebujete mluvit, tak za tím vzděláváním jdou. Proto ten festival, jedna z jeho velkých částí, bude právě
v parcích, bude na ulicích, to znamená, aby i ten, kdo jde na nákup, mohl vlastně se někde zastavit a podívat se, takže bude hodně za vámi. A hodně lidí taky, co tady mezi vámi je na tom spolupracuje, když budete chtít, tak se určitě přidejte, bude to jenom dobře. A tady ještě jedna iniciativa, a tady asi Petr Daniš nebo třeba Petra Skalická by vám k tomu určitě řekli víc. Já možná jenom řeknu jednu věc, ze 4.6. by měla být vlastně konference, která bude k tomuto tématu. A toť v tuhletu dobu asi vše. Tady ta poslední věta ale nesměřuje ke mně. To směřuje spíše k panovi, určitě k panovi vlastně profesorovi, protože některé příběhy vlastně přežijí, když se nějakým způsobem. A myslím si, že ten jeden z těch příběhů je právě příběh pana profesora. Děkuju.